Huївшівні, рікає, я прител требує віддати товар, так слідувати toto відео є треба урцене інак, неж можете одержити нешкодного павука від смерті небезпечним монстром. В темто вибір рекеме отех ядовитих павуці. Приємне слідування. Jen se podívejte, jak legrancje je to dítě, které se skrává v pisu. Může to být tak plachý pavouk, představuje nějaké nebezpečí. Písek pavouk opravdu nemá rád upadat pozornost. Věrnosti žije v Jihoafrice. Dravec raději tráví čas pod kamenem a mezi korenou stromů. Všaký takové tajnosti jemu připadaje. Nestačil proto ani posypat pískem. Nebo se do něj úplně zakopává a pískový pavouk, který se vůbec nebojí nikoho, prostě raději jednat тишає, а не нападає як професіональний забіг. Відслідки технологічної студії його яд є узнаван, як у найвіїться і небезпечні в історії, якби ізначил кослену банку тела астаєне це способує четне. Внутрішні кровочини, а не кроза, а не бонус. Протикладка проти коснути піську павок не екзистує, але є то і добра справа. Тento друг є оправду вельми плахий. З нами НВА припаду утоку, на то особа не офіційно реєстрована, а так просте не знепокоїте тихого хлопця. Сідней трихтир павук. Це знаміте, це сідней трихтир, небо коне в павуці, павука, як є стає похипілі з титлу, жиє в Австралії. Некдо бі похобували опан орем образу, його треба нені, то про охрану, ten chlap vám opravdu prije jen zlo. V Guinnessova kniha mає рекорду є недооцінена як найбезпечніший на світі. Чиєрне монстром є вжди приправен к утоку, не праве се постави на задній талпі, а вказує спечійки є так сильне, а длохує, že môžu poroziť jinechtovou disku. Pokud jeste aby echem toto nebude meli čas opustiť Francie. Austrálne kosnutí a pak ještě je predtým, než o to kravažný iva prišiera zotúci, opakované je jeho jad smrtelný. Takže lékařská péče je nutná získáje okamžité šanci. Je povook jít do nemocnici s vámi, že často připoje k oběti, dokud nevždy je ho jen jeden. Otázka. Природа. За co? Potulný pavúk. Toto prišera sa dostalo do Guinnessovú knihu rekordu v roce 2010. Jeho ústa byla uznána jak obsažující nejvíce jadovitých zástupců. Před vámi brazilský potulný pavúk. Souhlasí s titlem už neslibuje nic dobrého. Kamputuje z jeho odvodu jsou dvě zprávy. Dobré, on natočí na člověka. Jako přijivný špatný, on ve skutečnosti nikdy nesedí na místě. A rádi se skovají v jaskrini jich a mezi věcmi. Žádný respekt k soukromému vlastnictví nemá, takže pokud ještě ružit, pak čekat na sousto. Kromě lidí tento pavouk miluje jíst banány, takže podívejte se na ovce v obchodě pozorně. Jed způsobuje ztrátu. Kontrola svalu s následnou zastavou, dokud ozvíjíte jak paralýze a v 85% případů selhání srdce. Je však učí jiná potřelátka je dávno, takže hlavní věc je obrátit se na nemocnici včas. Podívejte se na tento úžasný pohledný skutečnosti kos. Je možné, že to byl on. Nebezpečný svým druhem se pavouk snaží přesvědčit vás, abyste se s ním raději nekontaktovali, pokud byste nepochopili význam. Zbavení těchto nesnešího zástupci je čledy, patých pak alespoň rozměry by vás měli uporoznit na rozpětí nohu. Těchto pavouka dostal je 16 a 17 cm. Už je dostat, aby se od něj držet dál. Také krásný sportovec je rychlý a vysoko skáče, proti který jsou vždy. Drevný pavouk je zase obě nejvíce toxický jad. Překvapivný mu s všemi známe. Ptačí kosnutý způsobuje silné bolesti. Prodružená slabost příznaky trvají 2 až 3 dny, i když se může náhle odpokovat je několik měsíců. Takže lepší obdivovat těchto pavouka sestry ani alespoň neplánoval seznámit se s ním blízko. Je pravda.
Чорна вдова. Єсте учите, już czekali, gdy największy jadowity pawok, a to czarna wdowa. Impozytny obraz, ten to dwacja, jest nami tak, jeszcze szestawa zawdy czarna telo z czerwonym wzorem, w podobie pesijskich chodin. Budete jednoznacznie okamžite chodzić všechno, a zaczat beżet, a dla to male, pawoka sprawnej mają najwykle silny jad, neurotoksin, który spôsobuje największy klinický syndrom. Prodotý a senior je smrtelný nebezpečný, ale dospělý člověk nemusí přežít následky kosnuty, za půl hodinu začínají nevěřitelné silné bolest. Po celé poklasné končítny, které ale zachvájec v alu tela chrodníku a blíká se k bolestem připropuje nejsilnější zachvatu paniku. A protože se dýchným, že nejchroší učené způsobu neexistuje, že adne peznaku a takové úplně budete trvat nejméně 12 hodin. A na to mám všechno. Nezapomeňte nahradit lajkem nebo dislajkem a napsat svůj názor v komentářích. Dobré nálady. Děkuju.